This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpět BiohazardJoker.cz a pokračujeme v Half-Lifeu, i když už dalším, jakoby dalším příběhu, už nehrajeme za Gordona Schneemana, za toho budeme hrát zase za toho baklažána v Half-Lifeu 2, teď pokračujeme za Barneyho Calhouna, takže jdeme na to, nemusím to nějak protahovat, nebudu tu hru nějak ze začátku představovat, je to prostě datadisk k původnímu Half-Lifeu, uděláme si potom na konci ještě až dohraju Opposing Forces nějaký zhodnocení, právě teď před pár minutama jsem dohrál Outlast 2 do Let's Play, mám velmi dobrou náladu, doufám, že mi teď nic nepokazí. New game, nechci tréninkovou místnost rovnou na easy a val to tam, baby. A zase, ale to je mi povědomé, toto zase začínáme tady nějaký výcvikový kolega, zase začínáme ve vlaku. Prostě jak by nemohl Half-Life začít ve vlaku, že jo, ale myslím, že Opposing Force začíná ve vlaku. No a teď má zase tady ta paní z toho Amplionu nějaký keci. To je prostě nějaká tajemnice, ne? Starostovo. Já si to musím do uší míně jako přijebat, abych to, kdyby toho tolik neřvalo. Ty vole, to je nějaké ještě chatrnější, než který měl Gordon Freeman. A už na začátku máme prostě svůj oblek, jako máme sekuritácký, že když hrajeme za Barneyho Calhouna, tady už máme za začátku svůj oblek, máme vestu, sice nula, ale máme baterku i, nemáme sice žádnou bouchačku, ale to se časem změní, nebojte. Nebojte se nic, dobří lidé, já v tom Half-Lifeu umím chodit. Není to jako nějak extra dlouhá, rozhodně to není tak dlouhá modifikace jako normální Half-Life, takže nemusíte se bát tady. To je brďo, já mám asi zapnutý HD textury, ne? Koukám, že tady si nosil i sáčko nějaký, tamhle paří nějakýho důma, ne, na nějakým automatu. Je to paráda, dobří lidé. A promiňte zase, že jsem tak užvaněnej, ale to jsem celý já, BiohazardJoker.cz. V reálném světě byste ze mě nedostali prostě 3 slova za den, ale teď do Let's Playe, mrhr. Já to vždycky vyplýtvám do Let's Play ty svoje slova, takže potom nemám nikomu co říct v reálném světě. Ale to je nejlepší, když prostě takhle jako komentujete nějakou hru, tak ty nejlepší improvizujete prostě svoje slova, že jo? Nemusíte blábolit o ničem důležitým. Ty jo, už jsme zase tady na povrchu, to pěkný skály, jako... Ty jo, what the hell? Co to tady je za... To je normálně kantýna, normálně nad nějakým jezerem umělým. Tyve, ta Black Mesa je hezčí, než jsem si ji představoval. Za Gordona rozhodně takovýhle kouzla a čáry v bradavicích nevidíme, jasný. Vlak dává vždycky přednost prostě nějakým chodcům. To už od nepaměti, že jo? Ty vole, už dodudly lady, Amplionová lady. Je to hezky tady upravený všechno, blue shift, že jo, datadisk, jak musí být tady všechno upgradeovaný. Hele, tam byly náboje, se mi zdalo do té píchačky radioaktivní. Tak, tady vystupujem nebo jak? Vystupujem tu nebo jo? No, loudinek. Dobrý den. Ten se jmenuje, myslím, Otis, ne, tenhle ten tlustý Otis. No, vypadá to, že dneska to bude dlouhý den, mrha. Odehrává se to Subject Barney Calhoun, jasný. Odehrává se to během Half-Lifeu jedničky, takže teď ještě někde pijánko, čeká Gordon Freeman na svůj vlak. Máme dva roky nějaký, děláme, jsme zaměstnaný u Black Mesa Research Facility a jsme sekuriták, security officer. Ale měli jsme dva roky nějaký školy. Tak, co pa je to tady za vláček, další motoráček? Máme povolení na level 3. Ale co pak to tu, kolem čeho pak to tu jedeme? No dobrý den, pane Freemane, dobrý den. Kde vy se tam berete, už jedete taky do práce? To byl Gordon Freeman, jestli jste to nepostřehli, protože to jsme byli my z Half-Life jedničky. Ještě bez obleku boss, že jo, natloukl si nos. Tak a tady je naše final destination, tady vystupujem. Musíme vystoupit, aby jsme tu dali Gordonovi Schneemanovi prostor, že jo. Protože my, za koho teď hrajeme, je vlastně ten sekuriták, kterýho Gordon Freeman vidí úplně na začátku Half-Lifeu. Na začátku svého příběhu, že jo. Tady, jak se dobývá do těch dveří, tak to jsme my ten sekuriták, ano. Tak, pust mě dovnitř. Dveře nereagují, to je typický pro Half-Life, my nemůžeme ani skočit do před ten vlak, aby jsme se nechali zabít. Ach jo. Kopni do těch dveří ještě.
Čus, Gordone Freemane, to jsem já, Barney z Black Messy, pamatuješ si mě? Jo, počkej, my vlastně ještě nejsme v Half-Life 2, uvidíme se v Half-Life 2, Gordone, platí? Ano, jsi můj nejlepší kámoš, mua. Pardon, dobří lidé, já jsem musel. Měli jste problémy, jo, po celý den, no, a vaše problémy ještě zdaleka neskončily, pane kolego. When your only slova is pane or kolego. Ale hezký květinky tu máte, je to opravdu graficky upgradeovaný, no, tenhle datadisk. Úspěch. Co to je, plaketa? Jako úspěch spočívá v tom, že si potřesete ruce, levačky. Levačkou, když si potřesete s někým, takhle si podávají ruce, vyhovada, inženýrský. Ach jo. Calhoun, you know you can't go on duty without your sidearm and uniform. Ale Calhoun, teď víš, že nemůžeš jít do služby bez svojí uniformy a postraní, teda sidearm jako bouchačka, no jako pistole. Já to překládám doslova, ne, občas jako sidearm jako postraní pistole. Sidearm, postraní ruka. Ne, bez své pravé ruky nemůžu jít do služby. Hezky, že ses ukázal, Calhoune, jo, paráda, já úplně stejně jako Gordon Freeman nestíháme, že jo, teď. Trok, kůj, co to sakra je za jméno, kůj, Philips, hele, Philips, můžeme vám tu otevírat, nemůžeme, škoda. Lombardy, Vavér, co to zase je za španělsko-jazyčná jména tohle, a Calhoun, tak mi dej, tak jo, helmu ještě. Co pa to tu máme? Nějakou mrtvolu? Nevím co, jako fotky Calhouna. Hele, já to asi radši zavřu tu skřínku a tady prostě dcera Stephena Hawkinga, že jo, jako. Dej mu, ať je mu země lehká Stephenu Hawkingovi a tady má prostě nějakou dceru, ne? A tady je nějaká mrtvola a tady pravda o mimozemšťanech, tě vládní jako konspirace. Ty vole, to je jako... To je moje skřínka tohle, to si děláš prdel, to mi tam někdo nastrčil, ne, aby mě tu jako z něčeho fingovaně jako obvinili. Vysprchujem se, no to vlastně už nemůžeme, už máme uniformu, že jo. My jsme sem přijeli nahý, ale už máme uniformu, že jo, tamhle vidíte, jak nám naskočila ta stovečka. Ale co teď zase, co tam řešíš, nedudli. Tak, teď jdeme do armory, potřebujeme nějakou tu pistolku, no, jak jsme už předvídali předtím, jak nám ráčo předpovědět, gentleman. Mama. Tak kam pa to jdeme teď, jdu dobře vůbec, jo, ale modrá, po modrý jdeme do armory, takže jdeme do armory. Tady ještě furt mám povolení, takže na, hoď mi tu bouchačku, nejlíp tu brokovnici tamhle, jak máš. Zdravím, Vinci, jsem rád, že tě zase vidím. Díky, Vinci, tady dostaneš prostě kol 1911, se bude určitě hodit. Co ty děláš na té střelnici, ty tlustý otisy? Co dělá? On se nemůže dát tu koblihu, on se prostě přemlouvá, aby si dal tu koblihu do huby a... Co dělá, ty vole, Ne, nedám si tu koblihu, nedám si tu koblihu. What the hell, co to tu dělá za prostocviky? Já jdu odsud pryč, já už teď se na ten datadisk Half-Life Blue Shift těším, opravdu, že jo. A jak jsem říkal, dobří lidé, před chvilkou jsem dohrál Outlast 2, byla to opravdu anabáze, oproti tomu Half-Life Blue Shift, i kdyby mě tu 100krát zabíjeli, tak jako vždycky tu budu úplně v cajku. Co je, kam to vede tady to? Tady jenom do nějaký... Aha, do nějakého ústředí, tady je nějaká sekuritácká místnost, tak ale sem nechci vůbec jít. Ne, nebudem to nějak protahovat, jdeme tam, kam jsme měli jít, teď už máme konečně bouchačku. Nemáme sice takový to typický páčidlo pro Half-Life, ale to všechno bude, dobří lidé, nebojte. Co? Kdo teď mluvil? Tady jsem mluvil nějaký duch o... Pardon, já jsem nechtěl vystřelit, omylem mi spadla ruka na pravý tlačítko myši, to byl omyl, to byla nehoda jenom, já za nic nemůžu. Ta bouchačka spustila sama, dejte mi jinou. No tak se měj hezký den, Calhoune, ty taky. Aby mi zase neujela ruka, jo, teď mi těžkne ten prostředníček, abych ti neustřelil hlavu zase.
Tak paráda, tady úplně typický pochůzkovej den, že jo, jdeme tu někoho zmasakrovat. Musíme si vzít bouchačku na to. Cože, co jsi to tu mluvil? Pěkně se to opravuje, ne, na pána, jako don't care úplně, co se děje v té Black Mese. Potom se nedivím, že jako Gordonovi nevyjde ten jeho experiment, ne, že jako... If you're waiting for the tram to Sector G, then you're probably better off walking it. I overheard someone say that all the trams on this end of the facility are having problems. No dobrý, dobrý, takže i ty tramvaje, jo, mají jako nějaký pro... Co to bylo za výbuch do prdele? Takže i ty tramvaje mají problém, jo, ty vláčky, no tak super, hele, opravdu super, tak potom nemá tak Black Mesa jít do úplného kelu, když tady máte takovýhle jako problémy už ze začátku. Jo, nejlepší bude, když budeš jako chodit, že jo, protože nejezdí vlaky. Paráda, tady do úplný tmy jdeme. To jsem si pomohl, tyhle, ale Barney má taky sílu, nepotřebuje ani ten Hef oblek, že jo, a má sílu jak Herakles. Tak, špacírujem to tu. Tak jo, tak tam jdeme pěšo, no. Toto. A kdo pak to tu projíždí kolem nás? Pan G-man. Nějak zalagovaný, ne, G-man? Dobrý den. Vy se teleportujete ano a ne, že jo? Jako Margita Stehlíková, nechte si chutnat. Tak pojď už konečně s tím mostem. No, hlavně, že nejezdí ty tramvaje, že jo? Tak co tu kolem mě projelo G-man? Místo, aby mě nabral, že jo? A jel jsem s ním. Jak se taky G-man jako posouvá po té základně, já myslím, že se teleportuje, jako proč jezdí vlakem? Jak loser, prostě jezdí jak ta největší lůza, ne? G-man jezdí vlakem. Mě zajímalo, jestli má jízdenku. Tak, kde pak to jsme? Tramvajový jako cesty. No to je paráda, Green Line. No, ale jako grafiku to má tady opravdu hezčí, že jo? Tady můžete přečíst tady úplně všechno. Nádej mi tady jednu Coca-Colu. Nějaký sprite jsem si dal. Tak jo, pánové, asi jedu s váma, že ano? Chceš střelit do hlavy? Chceš střelit do hlavy? Teď mi normálně řek, za co vás platíme, už nastup, ať můžeme jet, za co vás platíme. Jako já myslím, že ty, Morgane Freemane, ty mě neplatíš vůbec za nic. A zase jako jak přeskakuješ, ne? Přeskočilo vám, pánové, a Albert Einstein je tu taky. Morgan Freeman a Albert Einstein, to jsou nerozlučná dvojice. A tenhle, i když je naštvaný, že jo, tenhle Morgan Freeman, tak prostě je furt jako v pohodě tím hlasem. O, jako, jo, neplatíme vás tady za pochůzky, že jo. No jo. A teď to začne je, teď to zase začne roztáčet. No teď už jistý Gordon Freeman provádí jistou nehodu v jisté laboratoři. No, už se to je, jak si tady rýsuje. Jak si můžete povšimnout, už tam byly výbuchy. Mně se zdá, že tam ten první výbuch, že to bylo, jak i Gordon nešel okolo a vybouchlo tam něco. Ještě předtím, než způsobil tu nehodu. Jo, už se to tu jede, už to roztáčí. Teď tady uvidíme takové náhodné teleporty. Ježíš, bleskový útoky, Pikachu, ne, radši se nepřibližuju k panelu. No vidíš, jaký jsi byl, Morgane Freemane, co ti to pomohlo? Ty vole, on ho vyrazí z toho, vyrazí z práce. A já ho tady nemůžu ani zachránit, lůzera. Ty vole, tady jdou dobrý sprinter, ano. Super, ta prasopsy, že jo, honí. Už to jede, už to roztáčí tady. Ty vole, oh damn! To je jiná technoparty. To je jiná technoparty, co se tu děje. Já jsem ten Blue Shift hrál asi jednu a už si to moc nepamatuju, co se tu všechno... Ty vole, nebe nám padá na hlavu zase tady, pane doktore, dělejte něco, vy jste tady opravář výtahů. Aha. Duty calls, povinnost vola. Nebo tam mohli dát Call of Duty, ne, aby to vypadalo. A hele, prasopes si to tam s někým rozdává, s nějakým kámošem, nech mýho bráchu na pokoji. Co to bylo tohleto, proč nevidím, já jsem oslepnul, ty vole. Aha, super no. Kde je ten druhej, počkej, tohle je jakej? To je Morgan Freeman, a kam utek ten Albert Einstein? Ty taky musí někde bejt, ne, nebo tohoto pohřbilo taky? Tak, už máme páčidlo, tady sebereme
neměli jsme tu náhodou jeho pistoli někdy, no to je jedno. Tak, spreje, že jo, šlehačky tu máme, dozimetry, prostě Geigermillerovy počítače všude, hele, tady máme náboje. A francouzáky, tady z toho padá úplně všechno takových zbraní, ne? Tak, rozsekáme to tu všechno pro dobrou věc, aspoň, ježišmarja, tak vás jsem neviděl. Počkej, jak dám pistolku. Tak počkej, prasopse, počkej ty prasopse. Vrátí se zpátky do písničky Lady Gaga. Lady Gaga a prasopes, to. Ale hudba nám do toho hraje, jako opravdu tvrdošína. A tady zase vypadly z bedny kuřecí stehna, jako vždycky tady střeva, že jo, konečníky, CDčka mezi tím. Všechno tu máte, všechno. Co v této hře nenajdete, prostě, co byste nechtěli. No a hudba přestala hrát, no jo, to byl jenom takový jedinečný soundtrack tady. Já nevím, co mám dělat tady, já tu všechno prostě rozbiju nožem, anebo páčidlem, anebo sekerou. Když se v bleku chlapi poserou, tak jim to nevadí, slipy si neperou. Oh, to jsem měl udělat? Tak já nevím ani, jestli jsem toto měl udělat. Ale teď jsem se zhasnul, jako kulantně. No nic, tak jdeme dál, zkusíme jít dál, to, je to výbušný tenhle ten barel? No, tak asi ne, doufám. Tak jo, špacír tomu dej. Trošku plyn, prosím tě, Barney, já už jsem chtěl říct Gordon. O, dobrý den, headcrab, scientifically accurate headcrab. Co to tu kolem mě umírá? Jo, počkej, to je nějaký toxický ta voda, koukám. Aha, jo takhle, já umírám na rozlitej barel, jak vidíte vlevo tu ikonu. To rozlitej barel benzínu. Tak co byste ještě nechtěli, pane headcrabe? Tak jo, takže tady se musíme nějak dostat tohle odprásknout, no, to je zase neprůstřelný plot, že jo, takže to musím vyšpekulírovat nějak jinak. Wow, damn. Vymři. Tak, naberu tady. Už nabírám. Odbyla pátá, já nenabírám. Čau. Calhoun, how did you get through the power lock? Calhoun, jak jsi se dostal skrz ten zámek? Skrz jaký zámek? If you do make it to the surface, don't tell anyone I'm down here. I think they're trying to kill us all. Out of here. The canal is where you want to be. Ale tenhle má docela jako dobrou připomínku, ne? Jakože, jestli se dostanete na povrch, ne... Ty vole, jdi do prdele, přestaň důdlit, když jim mluvím já. Hele, tady moc bychom to mohli... Aha, tak se dobrá věc podařila, tak okej, no, dobrá tedy. Ten má dobrou připomínku, ne? Ten nám teď říkal, jestli se dostanete na povrch, neříkejte nikomu, že jsem tady. Mám takový pocit, že nás přišli zabít. A jako... Ku podivu, jako má pravdu vědátor. CIA, prostě vojsko nás přišlo akorát zabít. Au. No. Pokud se tu teda nezabijeme sami pády, že jo? Pády z velkých výšek. Tak jo, pojď. Když se v bleku chlapi poserou. A výtah, teď máme cestu docela přímočaru, jak tak koukám. Ty vole, co to je za pofidérní kolejnice, tohleto zase. Jo, na můj starý dobrý vláček, jako který by jsem přijel do práce, to nemá. Hop, joj. Vy jste tu zase nějak... No jo, hele, už i bleskosvodi. Už tu máme i bleskosvodi, au. Zdá se mi, že tu neubírají tolik jako Gordonovi. No, to je na pováženou, prostě Gordon Freeman má ten oblek, ne? A ubírají mu bleskosvý útoky od Pikachu víc, než tady jako Barneymu, který má na sobě jenom neprůstřelnou vestu. Why, though? Tak kudy má teď? Jo, tady se to otevírá, bravo, bravísimo. Můžeme tohleto rozšlehat, to jsou už nějaký ocelový bedny, když se maskujou jako... Maskujou si sice jako dřevěný, ale... Pácboh. Tak, ještě mám minutku nahrávání, ale už to brzotí, protože tu jenom vybiju prasata. Okatý, mám okatou holku. Co to tam máte, jak když tam má, je plněný rybízem, že jo? To je prostě nějaký vepřový koleno plněný rybízem. Mňam. Dal bych si. Nějakou ňaminu bych si teď... O, sakra, schovaný rybízový koleno tam bylo.
Já jim budu říkat prasopse, jak oni vůbec žerou, tam vypadalo, že žeral toho sekuritáka, jak vůbec žerou, jo, tady má nějaký žeraso, on žere spodem, jo, takhle, a tady to má jako jenom, what, co to vůbec je za tyhle ty monstra, ale to je jedno dobrý lidé, já koukám, že 11:38, monstra jsem vybil, takže první part Blue Shiftu máme za sebou, já se budu snažit to neprotahovat, jo, nějak, ale stejně s tím mým komentářem a s tím mým explorováním prostředí to bude protažený, tak minimálně na nějakých 10 partů očekávám. Uvidíme, dobří lidé. Tak, zatím se s vámi tady loučím, pokud se vám líbilo, víte jako vždycky, co máte dělat a zatím tedy v dalším partu se na vás budu těšit. Čus! Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.